Lidi, vítejte ve městě Břeclav, která se nachází nedaleko hranic mezi Českem, Rakouskem a Slovenskem, kde se vlastně dneska se vydáme, jeli jsme sem asi 3 hodiny cesty, bylo to fakt dlouhý, ale dneska se vydáme společně s Hyperem na takový výlet business třídou, Railjetem, z Břeclavy do Prahy. Jeli jsme sem tak jako na výlet, nebo jako na výlet prostě na procházku takovou. A vlak nám jede asi tak za 3 hodiny, takže určitě tady můžeme něco podniknout. Lidi, bohužel nám tady ty konstruovatelně na nádraží Břeclavy, bohužel nám počasí moc nepřeje, docela jako prší, ale nevadí, případně už nám přijíždí náš Railjet. Je to tady lidi, tam lidi. Tak jo lidi, a to je docela prší. Ale nastupujem. Tak jo lidi. A prší. Ale nevadí. Nastupujem. Tak jo lidi, tohle to je to první třída. A tohle je to naše sedačka. Myslím si, že tady to je jako komfortní. Tady. Takhle moje sedačka. Tady si takhle sedneme. Myslím si, že to je fakt pěkný. Tady takhle by se měl nějak stávat polohování. Tady to je sedačku mám. Já fakt si myslím, že to je mega komfortní. Naproti mě sedí Hyper. Já se koupit se. Takovýhle polštářky. Pěkný. Strašně pěkný. Bohužel tady je tak, tady tak vlastně můžete dát asi, tady světilko. Tady to je klasicky trošku jako Railjetu, ale já teď mám ukážu stejný stolku, koukejte. Tady to se vydáte. Tadyhle stoleček. A tady to potom takhle zapřete. A můžete si sem dát takhle věc. Lidi, ukneme se, co máme tady v ceně. Máme tady v ceně welcome drink. Nebo takové čepované pivo, Plzeň, Birel, Čusy, Pepsi, Pepsi Max, Krota. A taky takový ty, tady jsou čaje a tady ty. Lidi, teď se ještě koukneme vedle do restaurant menu. Je takhle. Tady máte takhle snídaně. Potom jsou tady jídla, třeba kuřecí řízek, osmičková. A nebo ještě tady to. Je takováhle sezónní menu. A lidi, už odjíždíme. Přeclavy je nádherná. Tady ještě jsou tady jídla. Lasagne. Pánové, jménem národního dopravce České dráhy vás vítáme na palubě vlaku Railjet a přejeme vám příjemnou cestu. Ladies and gentlemen, on behalf of the company České dráhy, welcome on board of the Railjet train. We wish you a pleasant journey. Sehr geehrte Damen und Herren, wir begrüßen Sie im Namen der České dráhy an Bord des Railjets und wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Medovník. Palačinka a to. Tady jsou takovýhle kávy, teplé nápoje. Tady jsou tady nealkoholické nápoje Matony, Pepsi, Pepsi bez cukru, Mirinda, Čupaner a Tombio, Zer, Kozze Mango a Red Bull. Příští stanice, next stop, Nechterhal, Brno, hlavní nádraží. Tady jsou piva. A to je takhle ještě vína nějaký. Potom je tady i chuťovky, takový ty, mám takový ty svačinky malý, drobný. A to jsou
jsou ještě hořky, hlaviny a tady ještě sponzory, kteří je záhodně a to je všechno lidi. Lidi, dostali jsme takhle poukázku do jídelního vozu na 50 korun, takže si můžeme tady něco koupit ohledně poukázky, tak uvidíme, co si dáme. Dostali jsme ještě zdarma vodu Matoni, neberlivou. Jako musím říct, že jako na začátku cesty dobrý. Krásnou naši sedačku. Vidíte, že jedeme 90 km za hodinu a že máme 15 minut zpoždění. A příští stanice je Česká Třebová. Takže já myslím, že jsme po nádherný večeři, výborný všechno, ale teď je na čase, aby jsme si chtěli ukázat záchody. OK? Musím říct pěkný, tady se takhle zavřem. A začneme takovýhle, tady máme záchod, je teda trošku špinavý, ale nevadí. Tady jsem takhle já, čus. Tady máme vodu, koš, fén. Dobrý, je teda docela horký, ale nevadí, tady máme dezinfekci a to asi takhle na záchod všechno. Lidi, takhle vypadají sedačky v první třídě, pojďme je otestovat. Výrazně tvrdší, ale je tady takový hezky na nohy. Je úplně strašně prdavej koš, za nic nevejde, ale stolek takový hodně podobný, ale trošku tady teda sice překáží tohle, ale nevím. Teda vám budu ještě ukázat vlak. Tohle. Tady je takovýhle spoj, tady je takhle importing, nebo jak se to jmenuje. Tady je první třída tichý, takže tady musíme být tichu. A hnedka tady je jídelní vůz. Tady se takhle můžete sednout, musím říct, že je pěkný. Tady je takhle bar, tady si můžete vybrat. Tady je takhle kot. Tady a tady máme už klasickou ekonomku. Lodisáčky jsou teda takový klasický, prostě stejný, který prostě čekáte, ale teď vám ještě ukážu něco vzadu. Tohle je vůz číslo 2, ne, pardon, vůz číslo 23 vagon. A to je takováhle ekonomi tichý, ono je to vlastně úplně stejně jako každá druhá. Je tam tichý. Teď konečně jsem našel to, co jsem hledal. Tady vám ukážu, že takhle je tady místo dveří, máte místo na kočárky. Takhle a tady je takhle dětský koutek. Tady je kino, pohádka. Tady dávají. A tady mají takhle hry ve stole. Tady jdu, že to je normální. Tady je místo pro kola a místo ještě takhle s minibarem, tady vidíte. A prošli jsme už celý vlak. Tady zatím se skrývá lokomotiva, tady jsou prostě výchovový dveře, to znáte. No nic, já na to se chci zase vrátit do biznesu. Teď bohužel už zase přijíždíme do Prahy. Jo, snad na všechny své věci. A použím tady tu krásnou sedačku, moc mi teda odsud nechce, ale tady Praha hlavní nádraží, bohužel, no, jsme tady, ale nevadí a nástupiště je tady, takže bohužel. Tak 3, 2, 1 a
Chvilečka. Lidi, bylo to asi opravdu jako jedna z nejlepších cest v mém životě. Railjet, děkuju moc. A lidi, já se s vámi asi pro dnešní video loučím, mějte se pěkně a zase u příštího videa. Čau!